Ahoj, máme tady zase jeden z předvánočních dílů, zase s Barčou, ahoj. Ahoj. Budeme dneska se zaměřovat primárně na pití. Já jsem si připravil takový skvělej, hrozně jednoduchý punč, a ty? A já jsem si připravila taky skvělej, jednoduchý vaječný likér. Tak jdem na to. Tak mi řekni, Honzíku, čím začneme? Prvně si namočíme rozinky a sušený brusinky. Namočíme je do rumu, prosím pěkně, takže si mističku, přesyp to do toho. Tak, ty brusinky, všechny ty rozinky, jsem chtěl říct, že všechny nemusíš, ale je to jedno, oni jsou docela dobrý. Když budete marinovat takhle to ovoce, sušený, můžete i křížaly klidně, tak vždycky den dopředu, jo, minimálně, a pořád to tím rumem zalej, pak ho zalijem vlastně do toho punče všechen, takže klidně může dát půlku té lahve, vůbec to nevadí, super. Ať je to potopený, takhle udláme, paráda, necháme odstát. Mezitím já si teda tady rozjedu rendlík a dám si do něj litr červeného vína, tak jestli tě poprosím. A já tam dám půl litru silného černého čaje, dám nějaký Earl Grey, je to prakticky na vás, ale určitě půl litr čaje na litr červeného vína. To je základ. Super. Já do toho přikrájím pomeranč a citron. Super. Tady mám ještě skořici, taky přijde dovnitř. A pomeranč s citronem, jenom také na větší kousky, úplně stačí. A jenom pěkně s tím provaříme. Opravdu stačí provařit, myslím tím provařit, to znamená takový 2 minuty varu budou úplně stačit. Já si trošku toho pomeranče nechám, protože to ještě potom budeme zdobit nahoru. A můžu tam dát ještě takhle do toho citron, klidně ho zaklidím takhle. Super. Tak je dám dovnitř s tím citronem opatrně, aby to nebylo pak moc kyselý. Já osobně nedávám žádný cukr, protože každý to má rád jinak. Jsou vlastně sladký ty rozinky, jsou sladký i ty další sušený plody, přesně tak, který nám to pak následně dosladí, s tím, že rum je taky trošku sladký. A dosladit můžeš podle chuti vždycky. Přesně tak. Teď necháme, aby se začalo vařit. Minutu, dvě a jedeme dál. Vypínám. Máme svařeno, opravdu fakt ty 2 minuty stačí. A teď do toho vmíchám všechny ten rum s rozinkama. Jo. Tak. Já už to třeba nevařím. Já to nechám tak, protože zbytečně se pak vyváří rum z toho, teda alkohol z toho rumu jsem chtěl říct respektive. Takže takhle nechat. Necháme krásně, aby se nám v tom teple propojila chuť toho ovoce, toho punče. Odstavím a my jdeme na vaječňák. Jo, tak jo. Jdeme na něj, čím začneme? Nejdřív si svaříme mlíko, smetanu a nějaký koření. Výborně. No? Tak já začnu, teď to také zapnu. A nějaký koření je teda co? Vezeme si 2 skořice. Ano. Vanilku. Tu já rozříznu, vidlabu. Přesně tak. 1 badian. Ano. A malou špetku muškátového oříšku. Strouhanýho, jo? Strouhanýho. Super. Takže já takhle rozříznu vanilku. A dám ji teda dovnitř? Dej vidlab dovnitř. Vidlab semínka. Vidlab a ještě tam dej celou dovnitř. Provařit, jo? Tak já tam ještě mezi tím naliju šlehačku. Šlehačka znamená teda 33% smetana. Ano. A poměr toho mlíka a té smetany je kolik? Prosím tě, 2 hrnky mlíka a 1 hrnek šlehačky nebo smetany. Takže ať bychom si řekli, to znamená 0,5 litr mlíka a 250 tak. Mililitrů smetany, jo? Ke šlehání 33. Přesně tak. Ideální. 15 asi, nebo tak není, bylo to dobrý, ne? Není to dobrý, protože to nemá dostatečný obsah toho tuku. Mm-hmm. To znamená, že to potom je takový vodový a to nám moc nechutná. Dobře. Bude se to provářet, prohřívat? Nebudeme to úplně provářet, stačí nám to zahřát na 75 stupňů. Tak já jdu hlídat? Nebo ty když budeš hlídat a já ti ještě udám něco dalšího? Já půjdu hlídat a ty mi mezi tím našleháš žloutky s cukrem. Tak, změna, čeň. Hlídej si, já ti to zapnu. Ano. Trčí mi to dovnitř, aby to mělo tak zhruba těch 75. Já si teda vemu žloutky. Kolik? 6 žloutků. 6 žloutků. Už máme odměřený, takže to bude zhruba tak. A do toho všechen ten cukr, co tu máš? Všechen ten cukr, co tu mám, což je 0,5 hrnku. Tak. Super. A já jdu šlehat.
já už mám zahřáto. Už si jo? Jo. Výborně. Takže v tom případě já taky naliju do toho? Ne, to je velice důležitý krok. Musí se teplý dávat vždy do studeného. Kdybychom to udělali naopak, tak se nám ty vejce uvaří. Tak jo, tak já ti to takhle přidám k tomu. A budu furt míchat, jo? Míchej. A ty přilívej. Dobrý, jak už máme teď první nabíračku za sebou, tak už relativně máte vyhráno. Tak už se víceméně nestane, tak ještě klidně tam dej takhle jednu, dvě. Hele, já si to vždycky pojistím pro jistotu tou druhou. No, no. Super, výborně. Máme rozmícháno a teď já přelívám tobě, jo? Tak přelejvej. Možná teď budu míchat takhle. Paráda, ještě vyškrábnu zbytek toho cukru, co nám tam zbyl. Super. A teď? Teď to zahřejeme celý, aby to zase mělo kolem 75 stupňů. Super, a pak už bude hotovo? Pak už bude hotovo. Předsedíme ještě? Předsedíme, protože tam máme hodně toho koření, tak aby se nám nestalo, že třeba kousneme docela z kořice. Výborně. Máme zahřáto, důležité je říct, 75 stupňů je minimum. Když chcete hustější, můžete jako my třeba, já jsem zahřeval až na 85, ti nám trošku víc hustne, budete mít hustější konzistenci. Rum na konci, aby se nevyvážel alkohol. Přesně tak. A kolik? Hele, podle libosti. Kdo má rád, může dát celou flašku, někdo může dát jenom trochu. Očividně Honzíkovi rum chutná, takže... Já mám rád, takže dáme zhruba, bylo to půl litru, 250, takže když já mám teď 250 rumu, tak máme čistý litr. Jo, čistý litr vaječního likéru. Nechám teď schladnout, předsedím, naplníme do lahví. Můžete ho pít i teplej. Já si myslím, takhle teda s dovolením bych jako... Ten je skvělej. Já se možná trošku teplej, až to nechám vychladnout. A taky si nalijem náš punč. Díl o vánočním pití máme za sebou. Ano. Naučili jste se ultra jednoduchý punč a k tomu vaječný likér. Díky Baru za pomoc. No nemáš za co, Honzíku. Tak ochutnáme to. Dá se pít teplej, jak jsme říkali, ještě ani nevychlad. Ano. Tak na zdraví. Na zdraví. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.